myslím, že jedna důležitá věc, která je tam docela zdůrazená, to znamená otvírání těch nůžek sociálních, druhá věc teda daně a hlavně, aby platili daně ty subjekty, které se tomu velice úspěšně a s naší pomocí vyhýbají. A z toho potom tedy vyplývá ta otázka druhá, jakým způsobem, jak to čerpat a jak spravedlivěji rozdělovat. Je fakt, že v této oblasti, když se podíváte na ty volební programy, tak oni jsou si jakoby víc podobné než jinde, ale právě v té otázce si myslím, že je ten základní rozdíl. Nevím, jestli sem patří i ta otázka. No, ono je to těžký, protože vždycky naslibovat vám může kdokoliv, cokoliv, protože sem asi patří taky i ta otázka školství, vzdělávací soustavy a tak dále, která, se nevím, jestli to pak má větší vliv na ekonomiku, nebo na ty sociální otázky, nebo na zaměstnanost a tak dále. Ale teď to je katastrofa a pořád se to zůstává někde v temnotě. 27 let, co si pamatuju, tak budujeme tady vzdělanostní společnost, zlepšujeme školské systémy, usilujeme o to, aby učitelé měli vyšší výplatu a přitom ta úroveň vzdělanosti, aspoň podle těch statistik OECD, prudce poklesla. Když se srovná rok 90 a dnešek, tak jsme se z nějakého 3. a 4. místa dostali. Já nevím, jak fungují ty statistiky a tak dále. A upřímně řečeno, před 30-40 lety měla maturita větší hodnotu z hlediska toho, jakou úroveň vzdělání garantovala, než má dneska diplom z poloviny vysokých škol. A to si myslím, že je další věc, na kterou třeba upozorňovat, že prostě všichni v této oblasti, kdo co slibuje a říká, jak to bude úžasné, tak vlastně všichni na to měli 25, takže celé toto bratrstvo kočičí bratsky, s výjimkou teda asi ano, který z toho vodník čerpal jenom lidi, se na tom systému nějakým způsobem podílel, s výjimkou teda naší politické tendence. Tak já nevím, tak asi... Ne, já myslím, že to je jako úvod, když bude potřeba, tak to bylo vlastně. No, ale já si můžu... Téma strašně košaté a valoventista. Aspoň zkusím taky stručně. My jsme tento blok do závěru nazvali, připomínám, zabránit návratu asociálních škrt. Na první pohled to zní tak trošku jako defenzivně, nebo zabránit jenom něčemu, ale my tím chceme upozornit na několik věcí. Tak zaprvé, zdaleka není pravda, že růst, ta prosperita, který hovoří ty krasavice z obrazovek České televize každý večer, že zaprvé je takový, jak se nám říká, protože drtivá většina těch výnosů jde do zahraničí. V míře, kdy jsme tuším druzí v Evropě, to víte, téměř 10% dividendy, HDP a další stovky miliard způsobů, který tady vypsal. Druhé nejlepší teritorium, kam umístit investice. Reexport, mikroskopická marže pro nás, zbytek Germán, Moutné razítko a má desítky procent marže. A za druhé, ty sociální pole se neustále rozestupují. Naše vzdálenost od takzvané staré Evropy, od těch tržních demokracií a našich vzorů, není pravda, že se zmenšuje, ona se zvětšuje v principu. Možná ne tolik případě, ale v Itálii a tak dále, ale u těch klíčových velmocí typu Německa a tak dále, Lucemburska, byť je to menší země, ano. Ale hlavně, ten relativní klid velmi brzy skončí. I bankéři typu Pavla Kysilky, a to je velmi, jak si už tedy zjistě dbán, loajální své výroky a tak, tak tu trousí poznámky o tom, že recese brzy zabuší na dveře. A ta recese samozřejmě bude nepoměrně drsnější, než byla v letech 2008-2009, minimálně z dvou důvodů. Předně proto, že ty, jak tomu říkají, polštáře, které byly nahromaděny před tou krizí 2008-2009, jsou dávno vyčerpány a
místo polštářů je tady o to větší suverénní duch, jak to hezky říkají, to hezky suverénní duch. Někdo ho nahromadil a my ho teda suverén lid ho platit, nebo to zpěchne. A spravedl ten, kdo ho nadělal, je naším věřitelem ještě. Myslím, tohle to je skutečně jako velmi, velmi jako pěkně vymyšlení. A takže tady zase bude ještě horší a tím spíš je třeba dbát na to, aby v rozdělování společenského produktu nedošlo k ještě jaksi větším zhůvěřilostem do té doby. A všimněte si, že naši političtí rivalové se snaží řečnit slovníkem, který leckdo těžko rozeznává od našeho. I po, jedou i po tématech podobných, což ještě před nějakými 10-12 lety tak nebylo. Ale oni zároveň vzkazují svým reálným klientům a svým sponzorům takovými půlvětami, takovými náznaky, aby se jako nebáli, že ten jejich zájem proti tomu našemu, že nakonec se koho budou prosazovat. Myslíte si ty narážky, že by se znovu mělo začít platit zdravotnictví za nadacos, jo? To už prostě zaznívá, i v předvolební ten. A je mi naprosto jasné proč. To jsou vzkazy reálným klientům a sponzorům. Pánové, nebojte se, ještě nám přihrajte nějaký peníze, my ty vaše zájmy necháme na holička. Vezměte si ty takové blahavé narážky typu, že ten druhý důchodový pilíř, že vlastně by se vlastně v nějaké podobě mohl zase jako přece jenom, jo, že to není dobře, že není. A mě nikdo neřekne napřímo před volbama, ale zkušenější ucho rozezná, co se zatím skrývá. Vezměte si ty bláboli o tom, že ta ekonomika by se nepřehřála příliš vysokými mzdami. To je přece kouzelný, jo, to je teba kubíje teda. No, par excellence. Vezměte si ty pokusy obhájit neobhajitelné, tedy že u nás za stejně produktivní práci, měřitelnou, objektivní vyscela kritérii, prostě se bere mzda tak zoufale nízká oproti práci pár kilometrů. Tak. My jsme to na jeden z těch letáků, nám se myslím podařilo udělat některý leták, je docela pěkný letos, vyjádřili tak, že jsme srovnali českou minimální mzdu a německou minimální, respektive českou, průměrnou a minimální. Tak na tom jednom letáku říkáme, a to jsme si zdůvodnili, že česká průměrná mzda je stále o čtvrtinu menší než německá minimální. Což je jako, to je srovnání, který jako nevyžaduje velký komentář. Takže to je, řekl bych, jeden důvod, nebo jedna rovina, která se postupuje tím naším přístupem. A chceme lidi upozornit, že pozor, jako nebude ani tak relativně dobře, jako je teď, když se zdá někomu, že dobře, bude ještě hůř, a o to víc je třeba si dávat pozor na takové věci. Aby nás, jak říkali, správně odlišili víc od konkurence, protože bohužel nám se stává, a v tom je trošku duch našeho programu, že splýváme malinko prostě někdy s našimi konkurenty. A druhý moment, a to je ta otázka zdrojů, a myslím si, že radikální komunistická levice musí hodně posílit svůj ekonomický program, a ty jsi o tom hovořil, zdroje, kde na to vzít, jo? Kde se ty peníze válejí? Tak bouchá na vrata čtvrtá průmyslová revoluce, revoluce 4.2. V tomto vyspělém kolektivu nemusí vysvětlovat, co kráčí, když to hodně zkrátím, tak živou práci nahradí ještě více práce mrtvá a najednou nebude pracovní příležitost pro další 100 000 lidí. Kapitál nasadí roboty místo živé práce a živé práce konkrétních lidí, kteří můžou zhodnocovat, kteří jsou z toho zhodnocovat kapitál, prostě bude. Ale budou tu lidé, kteří práci budou schánět, musí se nějak uživit. A těm bude třeba nabídnout práci jinou. A tu společnost potřebuje v kultuře, v sociální sféře, v dělání, víte všechno, co mám na mysli. Mimo jiné s uměrně rostoucímu věku populace a tak dále. A někdo tak taky musí kupovat ty výrobky, které ty robí. Tak správně. A teď v zásadě jde o následující křižovatku. Buď to půjde tak, jak je to tady, až čtvrtá průmyslová revoluce vstoupí do České republiky prackami zahraničního kapitálu a my budeme v roli těch subalterních čičmůdů prostě okolo něj. A potom tady nevznikne, to se nevrátí tolik přidané, to nebude. A uživit lidi, kteří budou bez práce, zhodnocující kapitál, budeme muset my, takže přerozdělíme to málo, co prostě tady zůstane. Tak to je pozvánka do sociálního dramatu a politických explozí. A nebo se schopí tato země, abyste o tom někteří hovořili taky tady,
a uvědomí si, že musíme obnovit v nějaké míře, chápu, že ne, absolutní, jakousi ekonomickou suverenitu své země, disponovat zdroji, prostě, které nám budou vracet ta inkasa zpátky, z nich se dá tohle všechno utáhnout finančně. A já osobně provokuji rád myšlenkou, že dvěma myšlenkami. Za prvé, já neznám privátního kapitalistu, který by u nás tohle dokázal. Ani žádný Andrej Babiš není tak mocný, velký, já nevím, jaké ještě adjektiva mám použít, že by například tu kauzu lithia vzal a od A až do Z by prostě dotáhl. To jsou velké investiční náklady a tak dále. Do toho žádný privátní český kapitalista nebude. Mimo jiné, indikátorem toho, proč na to žádný nemá, je vládní analýza, možná jste někteří, myslím, že jste jí měli v SDSC, taky to jako tomu stejný cyklu, z jara letošního roku o jaksi ekonomických trendech České republiky tuší do roku 30 až. A tam se uvádí několik pozorných čísla. To jedno z nich říká, že když vezmete českou ekonomiku zhruba poloviny 90. let, když tady jaksi ta zdivočela privatizace víceméně jako už končila, tak veškerý růst HDP od té doby ekonomického výkonu se týká ekonomiky v zahraničních rukou, než to česká ekonomika v českých rukou je takhle lineárně stejná co svého výkonu už přes 20 let. A to je po mém soudu nejlepší indikátor toho, zda český kapitál má na to, aby tady rozvinul, aby dosáhl technologický průlomu na zahraničních trzích, ale já prostě tomu nevěřím. A tím nesmyslnější by bylo, aby snad ze svých peněz nějakými dotacemi ještě pomáhali. A já na to narážím a tím skončím. Ještě jednu myšlenku. Víte, nám, bychom se s ní stotožnili a možná i hodně využívali. Víte, my jsme neustále pod jakýmsi tlakem, že budeme znárodňovat a brát někomu něco a tak dále. Já na to mám dvě odpovědi především. Tak zaprvé my jsme v době studené války, kdy jsme byli kovárnou a strojírnou celého východního bloku, a kde jaký Švec a Holič museli jít dolů a do slévárem a tak dále. Nechci to, ale to byl jeden z klíčových faktorů, proč to muselo tak rychle jít. A budeme hrozně rádi, až jednou by tady byla Lidová Československo, postkapitalistické, když soukromý sektor na nějaké rozumné bázi bude zaměstnávat lidi, který veřejný sektor nebude potřebovat. A to bude obráceně, než to bylo tehdy. A za druhé, přeci naší základní filozofií bylo, a vždycky bude, pokud nebudeme donuceni vnějším faktorem něčemu jinému, že my chceme nahrazovat privátní kapitál veřejnými podniky, veřejným sektorem, všude tam, kde privátní kapitál selhává, anebo rabuje lidi tak moc přes čáru, že je třeba mu prostě v tom zabránit. A končím. Klíčovou sférou, kde to musíme prosadit, možná se o tom ještě budeme bavit, je bytová výstava. Situace na bytovém trhu, která je naprosto skandální. A v Praze můžeme si o tom povídat různé. Třeba. Děkuji. Takže, díky. Takže teď zůstáváme stále na chvilku v této kapitolce. Já bych chtěl vám poděkovat Márencu. Skutečně na řadě věcí teda se zhodli. Mě tam potěšilo, jak jste si hezky na vás všimli toho, že spousta politických stran, jsou levé nebo pravé, tak v podstatě říkají něco strašně podobného. A ono to není jenom není volba. Jo? To já si myslím, že trvá díl. O to víc mě překvapilo, a hned potom dám prostor. Když jsem sem jel jsem autem, poslouchal jsem Radio Plus a tam byl rozhovor s Vladimírem Dlouhým. Není důležité, že to je první komunistický ministr hospodářství po roce 1989. Ale je daleko důležitější, že v tuhle tu chvíli není jaksi politicky angažován až na to, že je hospodářské komoře. A tento pán oproti těm pravicovým politickým stranám dnes v rozhlase bouzil proti odborů, že prostě to nezodpovědí od těch odborů, že se snaží, aby lidi měli větší mzdy a že je třeba s ním zakočit. Tak to mě fascinovalo, tak jsem si říkal, to je zajímavý, v tuhle tu chvíli pravicové strany si začínají schánět jiné prostředky. A teď necháme se už tak do různé. Tak, vytvářím prostor, 1, 2, 3. No, mě zaujalo, že poměrně významnou část proslovu pana doktora Leba zaujalo sdělení o tom, že tady jsou významné části subjektů, které se vyhýbají daňovým povinnostem. Trošku mě to překvapilo, protože jako vyhýbat si daní, to je trestný čin, to je ten závažný trestný čin, že to je to, na co byl třeba Al Capone, který si snad
tak jsem se chtěl zeptat, které významné subjekty a komunity subjektů se vyhýbají tím daňovým povinnostem. To je jedna, abych ještě druhou otázku z úplně jiného soudku. Celá tahle ta naše dnešní sláje má název, co je v sázce v těchto volbách. Tak k tomu mám takovou otázku. Já si myslím, že tu parlamentní politickou scénu lze rozdělit různě, ale takové to klasické pravolevé dělení, že v této chvíli není nejvýznamnější. Někteří tvrdí, že už neexistuje, já si to nemyslím. Já si myslím, že samozřejmě existuje pravolevé dělení z řady různých parametrů, ale říkám, že pro tyto volby, že není to nejvýznamnější, a že spíš mně připadá, že to významnější dělení je na tvrdé, jaksi provinivší se v minulosti zastánce současného establishmentu a na ty, kteří do toho nezapadají. A ty, kteří do toho nezapadají, považuji především Babišovo ANO a Okamurovo SPD, ačkoliv osobně nejsem fanoušek ani jedno z těch nominovaných pánů, ale nicméně z objektivního hlediska mě připadají, jako nevím, jestli říct přímo proti establishmentovi, jestli to není příliš silný, ale přinejmenším proti těm zavedeným a v tom provinivším se establishmentu zakotveným v ostatních politických stranách. A rád bych do této kategorie přiřadil i komunistickou stranu, která ve své historii a vzniku by mě přišlo, že by tam mohla a měla patřit, ale nejsem si jist, jestli tam teda za současné situace zařadit jde, protože já třeba i ze své komunální nějaký, ale nejen to, i tak vůbec mě přijde, že je komunistická strana dost do toho establishmentu zapojená. I když, protože nebyla za těch necelých 30 let v exekutivních funkcích, tak ne tak moc, ale nicméně do určité míry je. A chtěl bych se obou dvou pánů místopředsedů zeptat, jestli se domnívají, že tato objektivně existující stav, jestli bude mít nějakou dynamiku, nějaký vývoj, a pokud ano, tak jakým směrem. Ale k této otázce klidně věnujme víc času než tomu, ale vyrobte zase jejich patím velmi, tak je asi čím. Děkuji. Otázky padly, tak pánové další počkají, asi odpovědí přímo na jistu. Dobře, já se začnu, jsou teda první. Možná asi by bylo přesnější použít termín vyhýbají se placení daní, jo? Různě se to jmenuje, daňová optimalizace, daňové prázdniny. Mimochodem, a to je ta schizofrenie i Evropské unie, když se na to podíváme, jedna věc jsou ty keci a druhá věc je ta realita. Šéfem Evropské komise je Jean-Paul Juncker, bývalý předseda vlády lucemburský, který na tom postavil, neříkám celý, ale velkou část ekonomiky Lucemburska, že nabízel velkým firmám právě v Lucembursku řadu vějíř možností, jak platit daně v Lucembursku, tudíž se vyhnout všude jinde, a dohoda byla taková, že určitou část z těch ušetřených miliard odvedou do státního rozpočtu. Zase to nebylo úplně přesně takhle jako na tvrdo, ale prostě Lucembursko celý za Jean-Paula Junckera stálo na okrádání ostatních členů Evropské unie o daně a kasírování části. Kdyby to bylo tak jednoduché, že prostě zatají peníze nebo že si spočítají daňové přiznání a nezaplatí to, tak to samozřejmě není. Je to prostě celý mechanismus. Proto se Evropská unie těch usnesení o zabránění nebo respektive o zkomplikování odvádění peněz do daňových rájů, když to bylo jedno, těch je spousta. Evropský parlament k tomu přijal minimálně 3 jako velice rezolutní usnesení. Evropská komise se tím zabývala mnohokrát. Včera jsem Junckera neposlouchal, nebo především, nebo kde měl ten
ten projev, ale divil bych se, kdyby o tom tam taky nemluvil, ale žádný výsledek není. To znamená, a znám lidi, kteří pracují v bankách a takhle, říkají, ale to je normálně regulární náš proces, hledáme cesty, jak prostě ty peníze, a říkají tomu tedy buď optimalizace, nebo a většinou optimalizace, ano, kreativní účetnictví a tak dále, a tak dále. No. To znamená, hodnoty se tu vytvoří, zisk se tu vytvoří, ale předtím, než se dojde k danění, se vytvoří cesty, jak je různým způsobem. A ani to nemusí být jako u té české spořitelny třeba, která měla nějakou dobu, že má daně vyprázdnit, potom, že musí platit, ale může si je dát do nákladu to, co. Takže za to kupovala v Rumunsku banky, zaváděla tam technologie a tak dále. To všechno platila ze zisků. A do dneška česká spořitelna platí vlastně Erste většinu nákladů. A takhle se vyvedou peníze přes matku do různých sester a tak dále. A v zásadě je to regulární. Stejně v bletě modrém, jako je to, o čem jsme tady mluvili, že se tady něco vytvoří, vyrobí, tvoří to třeba 30% toho finálního produktu, ale nedostanou ty české podniky nebo ta česká ekonomika 30% nadhodnoty ceny, za kterou se to realizovalo. A není tady odvedeno 30% daní z toho celkového. A je to samozřejmě to legální. Jo? To znamená, většinou je to na té relativně legální bázi, ale to, co třeba dělalo Lucembursko, to, co je Juncker a to, co dělají daňové ráje, to už si myslím, že když by na to přišlo a když by na to byla síla a byla vůle politická, tak by se už našli i cesty, jak to označit za trestný čin. Tak děkuji. Krátce Bůhošovi, podle posledních údajů, v daňových rájích se válí zhruba 31 tisíc miliard euro. A rok co rok tam přitéká minimálně další 1 000 miliard euro. Daňové ráje znamenají průměrné zdanění v řádu 1-3%. A ministr Juncker, monsieur Juncker, to dovedl tak daleko, že řada velkých firm v Lucembursku dokázala mít zdanění až pod 1 jediné procento. Na tom to se nestavila. To bude vaší další otázky. Já ji nebudu zlepčovat. Já bych teď měl možná jako člen vedení z té strany kručkovat nějakou diplomaci. Já to neudělám. Já jsem si vědom, že určitá část veřejnosti ne zcela vnímá Komunistickou stranu Čech a Moravy jako razantně opoziční subjekt. Že část veřejnosti má jisté pochybnosti o tom, za tomu také odvozuje to od různých detailů, které jsou možná druhořadé, typu možná, já nevím, že jsme byli v krajských vládách, takzvaných v prstů 9 a pak 8 krajích. Samo o sobě, a to jsou nedorozumění, samo o sobě být v exekutivě tam, kde nejde o prosazování politiky Severoatlantické aliance a nebo ohrožování naší bezpečnosti, to přeci byl průlom k legitimizaci, další legitimizaci po převratu z konce 80. let. To je naprosté pořádku. Otázka je, nakolik se našim lidem v těch krajských radách podařilo jaksi profilovat sebe sama jako zcela odlišnou alternativu oproti těm ostatním. Já jsem bohužel přesvědčil, že se jednou tohle neporazil, dostali jsme taky za uši prostě ve volbě.